přiletěli, protože přiletěli, můj Bože, abychom tu rozhodili pohody rohože. My jsme na letě. Jsme tady dobře vůbec? To byl furt ten pan Hrušínský, jak on se choval úctivě. Labutí jezerka, labutí jezerka. Všechno, co zamlčíte, může být použito proti vám. Improvizace má v sobě takové nebezpečí, že děláte věci, které normálně neděláte. Zkušeně zdrhá do šatny.